Tak, dobrý večer, já vás tady všechny vítám. Předpokládám, že všichni víte, proč tady jste a na jaké části programu jste. Vítejte na letošním Fest Dance. Mé jméno je Alfred, já vás budu dnešním večerem provázet, budu uvádět jednotlivé soutěžící a úplně na ten začátek vysvětlím těm, kteří jsou tady třeba poprvé, o co vlastně jde. Slovíčko fest je jasný, jsme na konu, anime fest, dance, tanec, pohyb, zábava, cokoliv. To znamená, dneska se tady bude tančit. To, co se tady bude tančit, budou převážně asijské písně, vlastně pouze asijské písně a převážně korejské, ale máme tam i několik nádherných japonských šlágrů, po kterých vaše srdce zaplesá, budete si jí zatančit taky. Jednu písničku tam máme pro jistotu dokonce třikrát korejskou, aby vás neomrzela. Některé populární kapely se nám opakují více než jednou, takže já myslím, že si každý vybere. Tak, úplně na ten začátek, ale musíme říct jednu důležitou věc. Tak, já se tady musím najít, protože má paměti děravá jako ústa staré ženy, a tudíž všechno mám na papíře, protože ve svém věku už musím používat papír, taky vás to jednou čeká. A co je horší, škrábu, takže to ani nepřečtu po sobě. Ne. Vy jako hlasující můžete samozřejmě po skončení této soutěže můžete hlasovat. K tomuto hlasování využijte aplikaci AnimeFestí, kterou si můžete nainstalovat do svých mobilů, můžete ji vyzkoušet. Tam se přihlásíte, využijte ten kód, co máte pod tím QR-kem na vaší vstupence. To hlasování se spustí až potom, co skončí celá soutěž a potom, co uvedeme rekapitulaci. Takže nebojte, nemusíte si nutně pamatovat, který tým je který, stačí si pamatovat, kdo se vám líbil a potom si zapamatovat jenom číslo. Soutěžit se bude samozřejmě v rámci diváků o první tři místa a kromě prvních třech míst bude i možnost zúčastnit se, respektive vyhrát možnost zúčastnit se takzvaného K-pop kontestu a o K-pop kontestu vám řekne víc porotkyně, která bude rozhodovat, který tým do toho K-pop kontestu postoupí, Smeraldina. Shodou okolností jsem se letos z pozice orga dostala ještě do pozice porotce, který pošle vítěze ceny poroty do finále ČR na K-pop contest. Takže diváci, teda soutěžící se musí mít přede mnou na pozoru. A jo, dozadu. A chtěla bych ještě říct, že loni tým, který postoupil z Fest Dance do finále K-pop kontestu, ho vyhrál. Takže zadařilo se a z finále ČR se můžete dostat až do K-popu, teda do Koreji, kde můžete hájit Českou republiku. Už se nám to několikrát podařilo, vyhráli jsme stříbro. Jsme prostě dobrý. Co? Ano, zapomněla jsem, že... Nebudu dál zdržovat, předávám slovo Alfredovi a můžete se těšit na hromadu zábavy. Děkuju. Já ještě dodám k tomu hlasování, že může se stát, že někdo z vás je tak chudý a nemá třeba na mobil s Androidem a má třeba Apple nebo něco takového jiného. Nebo on prostě ta aplikace neběží, nebo ji odmítá instalovat, protože se bojí, že AnimeFest využije všechny jeho data o hentai, které si prohlížel na mobilu. Je proto možnost hlasovat nejenom přes aplikaci, ale můžete potom využít vlastně stánek v A2, stánek frakce a střípky, je hned naproti tomu vchodu, můžete hlasovat po skončení soutěže i tam. Takže to je jenom takhle, aby jsme zrekapitulovali. Tak, jste připraveni na prvního soutěžícího? A vydrží vám to nadšení, až bude nastupovat ten 13. poslední? O, už je takový. Tak, já nebudu zdržovat. Já tady přečtu nádherný úvod, který byl tak dlouhý, až mě to zarazilo. A jako první se nám představí tým Planet X, který dá písničku Love Yourself od BTS. A jeho úvod zní takto nádherně romanticky. Skupina byla založena teprve nedávno, přesněji právě před rokem.
Na popud této soutěže taneční tým Planet X se skládá z 5 členů, kteří neúnavně trénují a jsou rozhodnuti vyhrát, to ještě uvidíme, aby se stali součástí hvězdného nebe. Dobře? O to také pramení jeho pojmenování. Takže já poprosím o velký potlesk a přivítejte Planet X. Já myslím, že na úvod tohle to bylo krásné, takové svižné, rychlé. Kdo z vás má rád BTS?
Je zvláštní, že jsem slyšel moc chlapů. Tak, podívám, co tady máme dále. Další skupina, já se ptám takhle, myslím, že to nebude moc jako složitý poznat, o co vlastně jde, ale kdo z vás hraje lolko? Já ne, ale tohle je, myslím, něco, co určitě nikoho z vás neminulo, takže nebudu to dále nějak složitě opět napínat. Skupina O+, s písničkou KDA a Popstars. Chtěli byste to vidět ještě jednou? Jsem hodnej, uvidíte to ještě dvakrát. No. Tančit ve skupině z mýho pohledu je úžasná věc, protože to vyžaduje samozřejmě nějakou synchronizaci a je úplně jedno, jestli máte choreografii vlastní, anebo použijete choreografii, kterou jste okoukali z nekonečných hodin koukání na jedno a to samé video a ze stavu. Tahle ta písnička je úžasná a od teď si ji budu pouštět tak dlouho, jak jen to půjde, se dostane do stavu, budu si ji pouštět tak dlouho, dokud ji nezačnu nenávidět. Většinou to tak dopadá. Ale mnohem větší odvaha podle mě je, když se někdo rozhodne, že vezme skupinový tanec a zkusí zatančit sám. A tohle to je právě tenhle ten případ, takže já
poprosím o velký potlesk pro Lailu, která zatančí písničku What is Love od skupiny Twice. Já se ptám, kdo z vás byl, dejme tomu, na Anime Festu víc než pětkrát? Zvedněte ruku. Přiměřeně se nám to tady omlazuje. Pamatuje si někdo ty časy, kdy v podstatě jediná taková pořádná hudba, na kterou se dalo tančit, byly pouze okolo lidi a samý dobrý japonský songy, para para, ike ike a tak? Nepamatujete, já jsem si to myslel. Nevadí. I přesto tady budeme mít i dnes záván takového toho typického japonského tance, tak typického, no prostě tak, jak to víte dneska v těch japonských videoklipech, kde ty nádherný, sympatický dívky tančí ty úžasný, skvělý sestavy, a nebo se kouká ten Hatsune Miku, jak tančí úžasný a skvělý sestavy, nebo nějakého jiného vokaloida. A právě teď bude další hrdinka, bude to Yuniko, která zatančí písničku. Já se omlám, to je japonština, to je prostě Gokuraku Jodo.
A Garnidela, interpret. Velký potlesk. Tak, to bylo trochu Japonska, vrátíme se zase do Koreje. Nebo do Koreji, ono záleží na tom, jak kdo je zvyklý to skloňovat, ale jenom jedno je pravopisně správně a nevím co, tak jsem řekl oboje. No, opět další zajímavá otázka. Kde je K-pop nejpopulárnější? Správně. A víte, kde je nejpopulárnější hned po Koreji? No, můžu vám říct, že velmi populární, až extrém populární je v Latinské Americe. A to tak, že někteří interpreti už dokonce s některými latinskoamerickými interprety spolupracovali, natočili společné píseň. A to je zároveň návod k další písničce, kterou bude mít skupina Error a Yuzu, dvojice. A bude to Lo Siente od Super Junior. Thank you.
Líbili se vám zatím všichni soutěžící, které jste viděli? No, to jste ještě nic neviděli, to počkejte. Trochu odbočím, Fast Dance je samozřejmě o tanci, já se schválně zeptám. Víte, jaká je výhoda klasických společenských tanců, pokud je dobře ovládáte? Je to jednoduché. Můžete oslovit anonymní neznámou dívku a pak se na ní následujících několik minut pevně tisknout. Zcela legálně. Nebo chlapa, aby jsme se někoho nedotkli. No, měli jsme tady dvojici, je na čase přivítat zase nějakou větší skupinu, aby bylo opět, bylo, ne, že by nebylo doteď na co koukat, ale přece jenom ty větší choreografie jsou taky skvělý, takže jednotlivci a dvojice měli teď prostor, podíváme se na skupinu. Tou další skupinou bude, myslím, vám všem velmi dobře známá skupina Deja Vu. A kdybych řekl, že teď nepřijdou. Ne. Interpret CLC a písnička Like It, ano. Velký potlesk.
Red lip? No. Earrings? No. High heel? No. Handbag? No. Red lip? No. Earrings? No. High heel? No. Handbag? No. 'Z vás byl na Fest Dance minulý rok? Jsem rád, že se vracíte. Kdo z vás je to poprvé a líbí se mu to? Další úvod jsem měl připravený takový úvodní hezký joke, který jsem zapomněl, jsem sešel dolů. Naštěstí tady v papíře mám napsáno nádherné představení a myslím si, že není ani potřeba tým Alík nějak představovat tu písničku, když poznáte hned, jak tohle to dočtu. A nyní přichází skupina Alík, skupina, která vznikla za účelem vyhrát. Viděli se jen dvakrát a to se ještě měli problém prý sejít. Takže pokud máte rádi League of Legends, tak zbystřete, přichází Alík, velký potlesk!
Konkurence v této písničce bude opravdu zdatná. Oba dva týmy ukázaly, že tuto choreografii znají, ovládají a video viděli nejméně 1000krát. Jsem zvědav, až to bude po třetí, jaký to bude. Taky jste zvědaví? Já věřím, že ano. To, co tu bude následovat teď, je něco, co tu nemá obdoby. Já si myslím, že je to zaviněno určitým nedostatkem soudnosti. Protože paradoxně následující písnička je korejská, takže technicky za to se mohou účastnit K-pop kontestu, kde se teda jako i zpívá. A myslím si, že to, co uvidíte teď, tak jestli uvidí potom Korejci, tak se to jim vypadnou oči. Protože nedostatek soudnosti přichází v tomto epickém comebacku už po druhé obhájit třetí místo s písničkou Baby Shark od Nirvana Pink Funk. Tohle to by se měli na konci udělat ještě jednou a povinně všichni. Bylo by to lepší než Karamel Dansen. No. Díky, já vím, že to byl dobrý for. Pár skupin máme za sebou. Je na čase se podívat zase na odvážné jednotlivce, kteří se rozhodli postavit na tuto točnu, která neznamená svět, ale minimálně znamená Brno. A jako opět zdůrazňuji, kdo z nás by měl na to koule se sem postavit sám. Já bych si troufnul, ale tančit neumím. Nicméně písnička, to bude písnička Gotta Go od interpreta Hungha a bude to tým Hany. Oh,
아직 알았다면 어땠을까 생각하게 돼 12시 어떻게 벌써 12시네 보내주기 싫은걸 알고 있어 how you feel 음악에 맞춰 사랑을 속삭이고 싶어 솔직히 우리 둘 마음이 같은걸 Já doufám, že jste si vystoupení Hany užili, protože dorazila k nám až z Bratislavy a jak sama řekla, tohle to bylo její poslední vystoupení před velkou pauzou, kterou teď plánuje, takže možná jste byli svědky něčeho zase na dlouhou dobu, co už neuvidíte. A z mého pohledu další soutěžící si zaslouží stejnou pozornost, protože její písnička je zajímavá, je taková pomalejší, klidnější, myslím, že to před tím finálem, když to lehce uklidníme, bude to příjemné, dobré, užijeme si to všichni. Takže já bych chtěl na jevišti přivítat Avis Aconitum s písničkou Utao Hito od interpretky Kokia. Ne? Ne? Jo. Malá oprava. Dáme si to ještě jednou znova pro zvýšení dramatického momentu.
Jak vidíte, žádnému programu se nevyhnu technické obtíže. Já se za to nestydím. Stane se, kdo nic nedělá, nic neskazí. Nicméně Avis Aconitum nám zatančila, bylo to krásné, nebylo to tak uklidnící, jak jsem čekal, naopak to bylo velmi bouřlivé a zajímavé. A v tomhle trendu budeme pokračovat až do konce, protože to, co vás čeká teď, je jistě mezi vámi velmi populární skupina taneční, staří dobří harcovníci Fezdencu, skupina Ice Cream s písničkou od Speed, Don't Tease Me. Ladies and gentlemen, boys and girls of all ages, welcome to the Scream Circus. Are you prepared to be a part of the show? Come closer. I know we won't hurt you yet. You come here. And tonight, the spook returns. Meet ya, meet ya, hey ya, knock ya, take it over. Somewhere, meet ya, hey ya, knock ya, take it over. Matching man so incredible, 뭔가 좀 문쩍 murder. 정확한 machine gun, scary baby, 잡힌 너. 무서울 게 없는 밤, 어쩌면 우린 Bonnie and Clyde. 네가 있을 burning out. Go, go, we go psycho. Go, go, we go psycho. Go, go, we go psycho. Go, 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 go. 이대로 내버려둬 말리지 말아줘. 미쳐서 KO knockdown. 세상이 무너져 내 뼈를 넘어서. 미쳐서 KO knockdown. 내 심장을 털어내 바닥에 낮은 걸 보니까 물을 보듯 떠나와 완벽하게 win it all. 미쳐 미쳐 KO knockdown. Take it over. Somewhere 미쳐 미쳐 KO knockdown. Take it over. Take it over. Speed Circus. Yeah, yep. Hotel with the hand my music. Core Comcast Company of the SPWD. Hey, listen, dips. Listen, ladies and gentlemen. Yeah, put your hands up. Showtime. 내가 넌 올리러 간다. 이제 너야 골리러 간다. 나 같은 사람 두 번 다시 없다더니 사뿐히 질어 밟고 가는 거니. 가시는 걸음 한 박자 신고 이 노래 한번 들어보시죠. 날 지고 피고 하던 이 미션 뭐 내가 제대로 돌려주지 뭐. 어디 다시 살아 볼까 나. 시간 없으니 도망가. 지금 이대로 가득가는 아마 너 심리도 못 간다. 예전에 내가 아네 확실히 달라진 날 봐. 차라리 내가 질렸다고 해줘. 그럼 내가 너 내가 너 너 잘해만해 하나 넌 놓치더라도 I'm fine. 장관은 어차피 내게로부터 넌 잡혀봐왔던 예전에 너와는 지금 좀 달라. One more time. 내가 너 이런 간다.
Já myslím, že na tomto příkladu je jasně vidět, jak se naše soutěž Fest Dance opravdu posunula z těch skromných začátků a nadšení do absolutní závislosti na tom mít možnost tančit na tomto pódiu. Já z toho mám radost. Líbí se mi také vaše závislost, že to všechno chcete vidět. A před námi je předposlední soutěžící, bude to poslední statečný jednotlivec, jednotlivkyně. A bude to Artemis se dvěmi písničkami, jedna bude od BTS a druhá bude od Hyolyn. Poprosím velký potlesk. The pitam number, the machi machi mur ta gacha ga ga pitam number, the chaga wasumur ta gacha ga the pitam number. Sweeter than sweet chocolate cheeks and chocolate wings, but no, you're not getting out my head. No, you can sweet up and beat up your kiss me. I put the way, hold on, I told you, told toys and I can see the walk. Baby, tea and the gray, he can no deal with your mouth. No whiskey, no pitam, no match, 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 catch your car. A je to tady, jsme ve finále. Ano, čeká nás poslední píseň, poslední tanec. Poslední skupina, která se zúčastní, protože pořadí tady nemáme, důležité jsou jenom první tři, samozřejmě. Znovu připomínám, nezapomeňte hlasovat. Váš potlesk tady je skvělý, ale ty hlasy jsou mnohem důležitější. A já bez nějakého dlouhého uvádění, jak jsem slíbil,
Písničku K-pop si vyslechneme ještě jednou, naposledy, a tentokrát to bude v podání týmu KDA. Velký potlesk! Já myslím, že tohle to bylo pěkné finále, a jelikož předpokládám, že jste tu hromadu skupin jednotlivců, hele, zlatý řetěz, nestihli postřenout úplně všichni čísla, tak já poprosím režii o krátkou rekapitulaci, ať víte, jaká mají čísla.
Já poprosím všechny soutěžící na jeviště, ať si můžete ještě jednou dobře prohlédnout a samozřejmě pro ně velký super mega potlesk. Máte všichni nějakou vítěznou pauzu? Tvařte se, jako byste to už vyhráli všechno. Jedna fotečka, dvě fotečky. Já všem ostatním znovu připomenu, nezapomeňte hlasovat, hlasuje se přes aplikaci, do aplikace se přihlásíte za pomoci QR kódu, když nemůžete vyfotit, tak napište to číslo pod tím, a když nemáte na mobil, tak můžete do A2, tam je stánek a tam můžete hlasovat také. Tak, ještě jednou díky vám všem, doufám, že se vám to líbilo, nechte nám pozitivní recenze, hodně hlasů a užijte si zbytek Anime Festu. Dobrý, díky moc.